Vážení sledující, my vás vítáme tady z Karlových Varů v rámci týdne pěstounství Karlovarského kraje a já jsem velmi rád, že zde mohu přivítat a pohovořit si s pěstouny manželi Šmídovi. Dobrý den. Dobrý den. A také tady vítám samozřejmě mého bratra, z mého pohledu geniálního psychologa Jakuba Ondera. Ahoj. Dobrý den. Tak, my samozřejmě nabídneme veškeré potřebné informace k tomu, abyste se případně mohli stát pěstouny, nebo vás to třeba toto téma jenom jen tak ze zajímavosti prostě zajímá. V každém případě jsme rádi, že se nás pustíte a že se třeba něco zajímavého dozvíme. Tak první otázka je, jak jste se k pěstounství vlastně dostali, jaká byla ta cesta k tomu a jaké dítě tedy vychováváte? Tak k pěstounství jsme se dostali díky mně, to je asi cca 8 let zpátky, prostě manžel, děti nám odešly do světa a já jsem zjistila, že prostě mám spoustu nového volného času a nevěděla jsem co by a jednou v televizi jsem prostě uviděla pořad a tam jsem se setkala s přechodním pěstounstvím. Oslovilo mě to, nastudovala jsem si to, seznámila jsem s tím manžela a prostě manžel mi to schválil. Manžel vás má rád, tak vás podpořil. Ano, manžel mě má rád, protože on měl hokej, věnoval se velice hokej a hodně časově. Tak nějak cítil, že si myslí, že mi to dluží. Že by vám to měl vrátit. Ale je teda pravda, že od té doby, co jsem se to dozvěděla, ta moje cesta úplně tomu finálnímu procesu, kdy jsem prostě vzala papíry a šla jsem na ten úřad, trval třeba 2 roky, že to nebylo hned. My už jsme dneska na 3. místě, už děláme 3. rozhovor a já už tomu dělat tím pádem trošku rozumím. A jsou tady jako 2 nebo 3 věci, které jsem hned zaznamenal. A sice, že to je častý důvod, že lidé odrostou děti. Ty jsi to nazval syndromem prázdného hnízda. No. Prázdného hnízda. Takže to je častou motivací, takže s tím jsme se už setkali. No a hned jste zmínila to krátkodobé pěstounství. A tady poprosil bráchu, jestli by to vysvětlil, jak to vlastně je, protože jsou 2 druhy, oba 2 jsou trošku jiné, každý má svůj specifický přístup, tak jestli by si trošku vysvětlil, o co jde. No, v zásadě máme 2 druhy pěstounské péče. Jedno je dlouhodobá pěstounská péče, tam vlastně ten rodič provází to dítě až do té dospělosti, nebo i potom, že jo, samozřejmě. A druhý případ je méně teda známý, tady jste na to přišla díky tomu pořadu, že jo, ta osvěta je velmi důležitá, a to je vlastně pěstounství na přechodnou dobu. A to pěstounství na přechodnou dobu, to jsou vlastně pěstouni, kteří se starají o ty děti třeba první rok života, do té doby, než oni vlastně přejdou k těm pěstounům dlouhodobým, anebo k těm osvojitelům, kteří si to dítě adoptujou. Jo. A proč to máme, to je možná důležitý zmínit. A teď toho využiju toho prostoru, protože vlastně dříve v minulosti to bylo tak, že všichni jsme si mysleli, že to dítě v tom prvním roce života je jenom takový balíček, který když je nakrmený, přebalený, tak vlastně nic nemůže potřebovat a je vlastně skoro jedno, kdo se o něj stará a jak se o něj stará. Jo. Dneska už víme, že to není pravda. Víme, že ten první rok života je pro to dítě vlastně kritická fáze toho vývoje i pro ten mozek a opravdu ten mozek jako houba nasává ty podněty zvenčí a podle toho se rozvíjí. Takže opravdu je velký rozdíl a je to dneska i dlouhodobě výzkumně doloženo u těch lidí, co už zletili, co jsou dospělí, tak je opravdu velký rozdíl, pokud ten človíček už odmala, od vlastně toho kojeneckého věku je milovaný a má vlastně ten individuální přístup, vytvoří si ten nějaký vztah oproti tomu, když to dítě nám leží první rok života třeba v tom kojeneckém ústavu. Tak děkujeme moc krát. No a pojďme k tomu příběhu dál. Takže 2 roky to trvalo, než jste se vůbec tak jako rozhodli, seznámili, než jste přesvědčila manžela, když byste ho přesvědčila nemusela, protože vás miluje a podporuje. No a pak jste tedy se vrhli na to dlouhodobé pěstounství. Ne, na krátkodobé. U nás ten proces byl trošku jiný. Povídejte. My jsme vlastně prošli těma psychotestama, vším celým tím procesem, jsou i kurzem tady u pan Ondery. A my jsme opravdu byli přechodní pěstouni. Takže naše první dítě jsme opravdu přijímali 24. října novorozenou holčičku, kterou jsme měli, u nás byla 7 měsíců, tu jsme předali v 7 měsících do přechodní péče, tak omlouvám se, do pěstounské péče. A pak jsme dostali pauzu a byli na... A moment, a to mě řeknete, to mě zajímá strašně. To musí být šílený peklo, když si vemete miminko, teď ho pipláte, samozřejmě se do něj velmi rychle zamilujete. Jaký to bylo a jaký jsou teda tím pádem úskalí tady toho krátkodobého pěstounství? Myslím si, že to na tomto nejtěžší. Předat to dítě dál.
jsem s manželem nemluvila asi týden, já jsem to brala jakoby, že mi tu holčičku berou, ale když jsme měli první setkání s adoptivníma rodičema, tak plakali jsme obě dvě, já i budoucí maminka, ale po 5 minutách já jsem prostě věděla, že ta holčička jde do té nejlepší péče. Ale je pravda, že proces předání a když nám odešla vlastně holčička do světa, tak je pravda, že 14 dní se mnou nebylo nic. Co na to psycholog? No, my v těch kurzech vlastně to bereme tak, že ten, kdo si zvolí cestu toho pěstounství na přechodnou dobu, tak by měl být člověk, který z té skupiny je vlastně nejvíc odolný vůči stresu a nejvíc zralá osobnost, protože opravdu, jak vy říkáte, je to pravda, je to vlastně nejnáročnější forma té péče. Jo. Ono je samozřejmě náročný obecně být náhradním rodičem, není to vůbec lehký jak pro toho rodiče, není to lehký pro to dítě, který třeba zase záleží, jak dlouho prostě bylo třeba v té ústavní péči, že jo, samozřejmě ty dopady potom ten novej rodič trochu jako hasí, kompenzuje, to takový léčitel tého zraněné duše, takže není to lehký proces, ale tady ten moment toho předání toho dítěte do té další péče, to je opravdu nejnáročnější. Využiju ještě toho, že jsi u slova, ty jsi hovořila, nebo vy jste hovořila o tom, že jste museli projít psychotesty, možná by se hodilo jenom zmínit, že vlastně existuje přípravný kurz pro pěstouny a samozřejmě součástí toho přípravného kurzu je i psychotest nebo psychovyšetření, tak jak to probíhá, jenom velmi rychle, krátce. Jsou to vlastně dvě různé části té přípravy, jedno je teda posouzení psychické způsobilosti, to teda ohodnocuje psycholog, tím psychologickým vyšetřením a pak další věc je ten kurz, kde vlastně jsou lektoři a učí nějaký vlastně zásadní věci, ty frekventanty toho kurzu, ty zájemce. To psychologické vyšetření, já teda v současné době to třeba provádím, takže můžu o tom něco trochu říct, je to taková pojistka nás jako společnosti, že vlastně k tomu pouštíme lidi, který tomu dítěti nespůsobí další trauma. Gratuluju, že jste prošli, jo. Jo. Z naší praxe teda ona vlastně projde většina těch lidí, jo. Ale je to asi něco, neměl říkat. Je to něco, jsou i lidi, kteří tím neprojdou, jo. Říkám znovu, u těch pěstů na přechodnou dobu chceme, no, máme trošku vyšší nároky na ty zájemce, ale obvykle tato, já to nazvu profesí, nepřitahuje lidi, kteří by z nějakého důvodu, tam z těch špatných důvodů už tak řeknu. Ale opravdu to psychologické vyšetření je především pojistka, že to dítě prostě se nedostane do rukou někomu, kdo ho třeba budou pak hned vracet. Jo, prostě je to i prověření té motivace, jestli ta motivace opravdu k tomu je ta správná. Dále je to vyloučení lidí, kteří opravdu trpí nějakýma závažnýma duševníma nebo osobnostníma poruchama. Ono se to nezdá, máme jich v populaci docela dost, takže kolik? Opravdu zhruba 6 až 9% lidí, kteří trpí třeba poruchou osobnosti, což je vyloučující kritérium. 1, 2, 3, 4, 5. A vy jste prošel, ale to vychází, že tady žádný sám nesedí, ale jsme vyšli ven, každý 13. člověk, dejme tomu, by mohl ty kritéria naplňovat, takže opravdu vidíme, že to ten smysl má, ale není to něco, čeho byste zájemce měli bát. Pane Šmíde, prosím vás, když se bavíme o tom kurzu a o té přípravě na to pěstounství, vy jste prožil nebo zažil mýho bráchu jako lektora vlastně, tak budeme ho chválit, anebo bychom něco vytkli? Jak jste to cítil vy, takový kurz? Jako, my jsme v podstatě byli nadšení, když to takhle řeknu, protože my jsme se s manželkou shodli vlastně, že takovýhle kurz by měl absolvovat každý rodič, než vlastně jakoby ty děti vůbec má. Ono to je nereálný, ale prostě je to opravdu, tam se dozvíte proč, co, jak, kdo, co je důležitý, co není důležitý. Oni ještě s kolegyní teď nepřijmula jméno. A paní Adamkovičová. Paní Adamkovičová, oba prostě opravdu odborníci, lidsky to vedli, bylo to zajímavý, bylo to přínosný. V podstatě já ani nevím, že jsem byl na nějakém kurzu. Jasně, bylo to prostě příjemný posazení, že to není v žádném případě školení. Je to samozřejmě roztažený do těch víkendů, protože většinou ty zájemci nemají čas v týdnu to absolvovat, takže prostě chodí do práce, že o víkendech, takže to je takový, je samozřejmě, proto to trvá třeba delší dobu i asi zřejmě, takže ale jinak jako je to pak ten pobyt v podstatě intenzivní, nějaký víkendový tam byl, to je všechno jako sranda, klár. Ale jako je to opravdu důležitý, řeší se tam teda těžké věci, koukali jsme na filmy, koukali jsme na případy, no a zřejmě asi ty psychologové ví, na co mám se ptát, proč a co tam ukazují, aby zřejmě asi zjistili potom nějaký ten posudek dělají, ale je to určitě dobrá věc. A to mě docela pobavilo nebo zaujalo, vy jste říkal, že každý rodič by měl absolvovat takový kurz, tak když se zpětně ohlednete, pochopil jsem teda, že už máte velký děti a následně jste se stali pěstouny, tak když jste po tom kurzu se něco dozvěděli, vyhodnotili jste zpětně nějakou chybu třeba u výchovy vašich vlastních dětí?
To je těžká otázka, že bych se na to stál. Ale tak bavíme se upřímně a my hlavně chceme... Otázka to není těžká, my jsme tam měli jasno, vlastně, nevím, jestli to tady vlastně sem patří nebo ne, tak já mám vlastně manželi, můj druhý manžel a vzal si mě vlastně s dcerou, který byl 8 měsíců a on si ji vlastně osvojil. Takže vlastně zajímavý. Manžel s tím prošel a samozřejmě řeší se dneska ta identita všechno a my jsme vlastně s dcerou měli problémy trošičku zdravotní a my jsme jí opravdu pozdě řekli, kdo je jejím biologickým rodičem, který jim v životě neznal, nezná ho, ne to, takže tam jsme to řešili, takže během toho kurzu já jsem se jí tisíckrát omluvila a spolu jsme to vyřešili. Otevřel se nám ta zase nový trošku vztah, takže jako... Úžasný. Přála jsem si tam na dno v tom. Taky už jsme to dneska u těch rozhovorů řešili, že ta identita, že to je teda vlastně jako velký téma a že každý to dítě, vůbec každý člověk potřebuje vědět, myslím, že to říkal zrovna ten pán, se kterým jsme hovořili před vámi, říkal, každý potřebuje vědět, odkud jde a kam a kde teď momentálně na té cestě je. Brácho, jak to je? Je to pravda, ono se o tom běžně úplně jako nemluví, ale psychologové ten pojem dobře znají. Identita je to vlastně takovej, dá se to různě definovat, je to vlastně takový určitý životní příběh, který si každý v sobě neseme. Většinou ho nemáme zvědoměný, my ho neumíme teď odvyprávět. Když se někdo zeptá, co je moje identita, já to neřeknu, jo? Nebo já bych to možná řekl teda. Ale v podstatě je to tak, jak jsi řekl, je to vlastně nějaký povědomí o těch kořenech, odkud člověk pochází, kam patří, kde ho mají rádi, jaký vlastnosti sdílí s těmi blízkými lidmi. Týká se to i životního směřování, kam směřuju. Je to vlastně velmi obecně se na to dá odpovědět formou, kdo jsem. Jo. A my, kteří jsme vyrostli v těch biologických rodinách, tak ani nevíme, že to máme, ale máme to v pořádku. Když to děti, které třeba nevím, rok byli v ústavní péči, pak se dostanou k pěstounům, tak oni tam vlastně mají takovou trošku černou jakoby díru, dá se říct, identitě. A dneska vlastně už učíme na těch kurzech, že je potřeba, aby to dítě s tím příběhem vyrůstalo. Už od malička, tady to není o tom, že se mu to oznámí v nějakém věku. Podívej se, jo, máš ještě jiný rodiče, ale je to o tom, že to dítě opravdu věku přiměřeným způsobem, od té doby, co začíná mluvit, tak už mu formou hry, pohádky a tak dále vlastně říkáme, že má třeba bříškovou maminku a srdíčkový rodiče. Jo, prostě nějakým způsobem, jsou různý způsoby, jak to podat samozřejmě. Další věc, která se dělá třeba, tak oni dostávají už takový kufřík, kde mají vlastně první fotky, jo, třeba i z porodnice a takhle, prostě nějaký kamínek, že jo, když, já nevím, prostě z nějakého chodníčku, který byl před tím ústavem, že jo, od který, jo, čili opravdu ten, dává se veliký důraz na ten životní příběh od samého začátku. Ale samozřejmě to je vždycky takový hodně ožehavý téma říct tomu dítěti a kdy, kdo vlastně je a kdo je jeho rodič. A možná, že i tohle je ta výhoda té pěstounské péče, že tam je to vlastně jasně daný, je to tak? No, ono by to ale mělo být vlastně i v té, i u té adopce, jo. Dneska se už taky to nedělá, takže vlastně dítě se osvojí a třeba se mu to nikdy neřekne, nebo se mu to... Ale chápu, že mají rodiče strach z toho mu určitě, to říct. Určitě, jo, je to náročný moment v té náhradní rodinné péči obecně. Jo. No a adopce a pěstounská péče, opakujeme to už dneska po třetí, ale přesto jenom velmi rychle. Tak pokud to řeknu velmi rychle, z pohledu toho samotného dítě je to jedno, ono prostě potřebuje rodiče, který ho miluje, ale z pohledu společnosti a z pohledu toho práva rozlišujeme teda osvojení a pěstounství, kdy vlastně to osvojení je právní forma nabytí rodičovských práv. To dítě vlastně se stane po té právní stránce úplně naším dítětem, dostane vlastně nový příjmení, že dostane ten rodný list a vlastně tam ty předchozí biologické rodiče jsou absolutně zbavený jakýchkoliv rodičovských práv v tom dítěti. Kdežto pěstounství, to je trošku jiná záležitost, tam vlastně se předpokládá, že to dítě má ještě nějakou vazbu, nebo k němu mají ty rodiče nějakou vazbu a když ho ty pěstouni vlastně vychovávají, tak se občas třeba může dít, že probíhá třeba kontakt s tou původní rodinou a je to taky ještě další rozdíl v tom, že ta pěstounská péče je vlastně finančně ohodnocená, kdežto u toho osvojení se prostě stáváte rodičem jako každý jiný a nic takového tam není. A samozřejmě jsou tam ještě nějaký další rozdíly. Teď to vypadá, že dělám rozhovor se svým bratrem, nebojte se, já se vás budu ptát ještě na ten příběh, zajímá mě to, ale ono je to taky, to video vlastně vzniká taky na základě, nebo hlavně proto, aby se lidi obecně dozvěděli, o co jde, jaký to má úskalí, je to takový informativní video a já jsem se vůbec nezeptal, nebo vůbec jsme nezmínili vlastně, proč je ta pěstounská péče lepší než třeba ústavní péče, proč je lepší, myslím, že to všichni chápeme, ale je potřeba to říct, proč je lepší, že to dítě je u pěstounů než v dětském domově. Jo. Byť třeba výborným, se super pedagogama a tak dále.
To je asi otázka na mě teda. No jasně. Tak, a pak už se budu ptát manželu Šmídový. V té nejobecnější rovině bych na to odpověděl tak, že žádná institucionální péče nemůže nahradit rodinu. Čehož jsme si dneska vědomí i u těch dětských domovů třeba, kde se snažíme tu rodinu taky simulovat. Jsou to vlastně ty dětský domovy rodinného typu, ale pořád je tam ten člověk v práci, když mu končí směna, odchází, bere si dovolenou a tak dále. A nikdy vlastně nemůže s tím dítem si vytvořit tak hluboký vztah a to dítě vlastně i po té psychologické stránce naučit tvořit ty hluboký vztahy tak, jako ho to můžeme naučit a zažít v té rodině. Jo. Takže známe třeba z psychologie takovou škatulku jako poruchu, který se říká porucha příchylnosti, reaktivní porucha příchylnosti. Je to třeba častá věc u dětí, které si prošly celý život jenom tou ústavní péčí. Je to třeba takový známý fenomén, ty děti se vlastně mazlí, objímají skoro s každým, koho potkají, čili ten jejich přirozený instinkt jim velí ten vztah navázat, ale oni ho vlastně navazují nevýběrově. Jo? Ale naopak neumí vlastně u jednoho člověka ho navázat do hloubky ten vztah. A je to vlastně forma určitého handicapu, který ten člověk si nese potom do svého pozdějšího života v té dospělosti. Samozřejmě to souvisí s mírou jeho štěstí, psychické pohody, úspěšnosti v tom životě a tak dále. Jo? Čili to už jsou dneska všechno zdokumentované věci, takže my opravdu potřebujeme, aby to dítě odmala si zažilo tu lásku a prostě tu klasickou rodinnou péči. Jinými slovy, víc takových pěstounů. Co nejvíc. Protože pak z těch dětí vyrostou kvalitní nebo minimálně kvalitnější lidé. Přesně tak. Pojďme dál. Takže 7měsíční holčička šla teda k dlouhodobým pěstounům. Vy jste to oplakala, manžel možná taky. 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 A jak to bylo dál? No, pak jsme dostali takový jakoby volno, aby jsme se dali dohromady, aby jsme se vlastně připravili na další dítě. No a byly nám nabídnuty dvojčátka. 9. července jsme si převzali holčičku s chlapečkem v kojeneckém ústavu. No a máme do dneška. Tak kolik jim je dneska? 3,5. 3,5. Přiznám, 9. ledna budou 4 roky. Taky teda vtipný moment, jak si všichni pěstouni přesně pamatujou ten termín toho převzetí toho dítěte. To je hodně důležitý okamžik. No a tak jak si, teď se zeptám tak skoro neodborně, jak si užíváte malý roztomilý dvojčátka? To může být hezký, ne? A taky náročný. Je to náročný, ale musím říct, že vlastně my jsme si je brali taky původně do přechodní péče, takže u nás údajně měli zůstat 3-4 měsíce, nikdo nevěděl, jak u nás budou dlouho, nakonec toho byl vlastně skoro necelý rok. Ale prostě tvrdí, že nemůžete milovat cizí dítě. Můžete bezmezně milovat cizí dítě. Jako já to, my to asi oba dva děláme opravdu srdcem, takže prostě my ty děti jsme prostě okamžitě prostě přijali a zůstali nám tam a jsme za ně šťastní. Jeden z takových jako zásadních aspektů pěstounství je, že vlastně ty děti mají možnost nějakého kontaktu a zrovna tak opačně rodiče biologičtí mají možnost kontaktu s těmi dětmi. To je jako docela náročná, komplikovaná věc. Na jednu stranu dobrá, na jednu stranu velmi náročná na psychiku. Jste v kontaktu s těmi rodiči? Děti přesně znají tu pohádku, znají ten příběh, že jsme si prostě pro ně přijeli do domečku, ví, jak se jmenujou, ví, že prostě někde žije paní, který se narodili v bříšku, ví, že ta paní se o ně nemohla starat, protože byli hodně nemocní, takže jsme si prostě, mamka s taťkou, my jsme si pro ně přijeli, vybrali jsme si je a jediný kontakt, který jsme měli, tak byl v 8 měsících a od té doby jsme tam měli 20 kontaktů z jejich strany, ani na jeden se nedostavili. Neví, kde mají narozeniny, neví, kde mají svátek, neví, kde jsou Vánoce. Je pravda, že poslední kontakt byl před rokem. Rok už se vlastně o děti nezajímají. A vy jste říkala, že byli nějak jako nemocní? Oni se narodili v 31. týdnu, holčička strašně špatně prospívala, ta byla vlastně 3 měsíce, byla na JIPu a chlapečka v únoru vrátili do rodiny, dostal se do rodiny, ale po týdnu byl převezený do nemocnice, kde mu opravdu šlo o život. Takže na to konto vlastně děti, ten taky zůstal další 2 měsíce na JIPu a jelikož prostě tam šlo ohrožení života, tak děti byly předané do kojeneckého ústavu. Jak jsou na tom zdravotně teď? Dobře? Jsou to zdraví děti, krásný zdraví děti. Krásný trý, ještě to už je. A jak jsou starý děti, které teda jste vychovali jako vaše? 31, 26. A co si o tom myslí teda vaše biologické děti? Tak
Když jsme šli do té přechodné péče, tak oba dva s tím souhlasili. Syn byl takový trošičku ostražitější, aby jsme jako, ten se těšil, že si myslí, že už jako, jsme ve věku, kdybychom si měli začít užívat, odpočívat. A dcera prostě tato přijela okamžitě, ale podporovali nás v tom. Jen v tu dobu byl v Kanadě, nebyl s námi a bral to trošku špatně. Je pravda, že tam, že nemohl dát takovýto rozhodnutí. My jsme věděli, že byl trochu proti. A je pravda, že on ty vlastně děti nezažil, takže k ním neměl vztah. Jasně, jasně. Ale vrátil se, řešili jsme to asi půl roku s nimi. On měl jako strach, že nebudeme mít dostatečně rád, že ta starost o ně bude, že nám nás bude ubíjet, prostě, že budeme, že jo, unavený, zdáhaný, o nás měl strach. Jasně, jasně. Já jsem tam letěl za ním, my jsme to jako by vyříkali, jak by to tak mělo asi být. Nezlomil jsem ho, ani jsem ho nechtěl jako někam lámat a vlastně v podstatě jsem to vyřešilo. De facto oni potom přiletěli sem a my jsme potom udělali společnou dovolenou nechtěně, ani to bylo plánovaný, když jsme na dovolenou do Itálie a tam v podstatě oni poznali, jak to teda funguje, jak to máme, že nás ty děti neobtěžují, naopak, že to s nimi je taky se starost, ale většinou radost. A ty děti si je sami získali. Jo. Takže dopadlo to dobře, krásně. A já jsem ještě, než vy jste začal mluvit o tom, že syn trošku se o vás vlastně malinko bál, tak já jsem se chtěl zeptat, jak to zvládáte. Jako přece jenom člověk si svoje odchoval a teď teda by člověk čekal, že si jako to trošku bude užívat a veme si prostě takovýhle dvojčátka. Jak se cítíte, zvládáte to? Není to pro vás jako fyzicky až tak, jak to máte? Takhle, nebudu lhát, náročný to je. Někdy večer usínáme do 10 minut, ale ty děti nám strašně obohatily ten život. Zjišťujeme, že vlastně já se teďka stýkám s maminkama ve věku mý dcery. To mě strašně vadí. Jo, že jsem prostě jakoby... Omládla. Omládli jsme. Jo, cítím, že jsme jako obládli, i jako i fyzicky, protože vlastně my jsme s nima věčně venku, sportujeme. Nemám čas, přiznám se, stýkám se se svýma kamarádkama v mým věku, kdy už vlastně bych se mohla blížit tomu babičkoství a zjišťuju, že já nemám čas na hlouposti. Jo, nemám čas na takový to přemýšlení, Ježíš Maria, vlasy tamhle to, chci se mi spát, nechce, prostě nemám čas. My když jsme sem jeli ze Sokolova, tak jsme si říkali, že vlastně to pěstounství je opravdu úžasná věc, když to samozřejmě všechno klapne a všechno to zapadne do sebe, protože vy vlastně v podstatě zachráníte život nebo dva, nebo vlastně ve vašem případě 3 nebo 4 snad, že opravdu ta péče a to pěstounství a ta energie, kterou vložíte do dítěte, který by třeba opravdu mohlo vyrůstat v dětském domově nebo v tom kojeňáku, takže vy mu vlastně pomůžete, vy mu vlastně zachráníte život de facto. Je to tak, brácha? Určitě. A všem ostatním lidem, kteří s ním přijdou do kontaktu celý život, že jo? My jsme dělali takové, já jenom do toho takovou suvku, naše katedra psychologie v Praze dělala výzkum s lékařskou fakultou na dlouhodobý dopady ústevní versus pěstounský péče. A byli to teda dospělí lidi, kteří jsme různě psychologicky prověřovali. A co bylo zajímavé opravdu, když tam vlastně přišli lidi do té, já jsem zadával ty dotazníky, lidi, kteří byli z pěstounský péče, z adoptivní péče, tak vlastně ty lidi byli takový, že jste na nich vlastně nepoznali, že by to byla nějaká populace něčím odlišná od té normy. Když tam přišli lidi, kteří vyrostli v té ústavní péči, dospělí už, tak třeba fakt jako velká část těch lidí byly třeba lidi bez domova. Jo, a tam byla nějaká finanční určitá odměna, takže takhle jsme sbírali ty respondenty tehdy, ale opravdu lidi bez domova, lidi, jsem se s nima povídal v exekucích, jo, prostě spoustu lidí se tam rozčilovalo, hádalo různě, prostě i se mnou, jo, takže fakt to bylo takový, a samozřejmě ty výsledky tak dopadly, že lidi, kteří prošli tou náhradní rodinnou péčí, dopadali velmi dobře, lidi, kteří prošli ústavní péčí, velká jejich část opravdu v tom životě měla značnou spoustu problémů různých. Já
se ještě vrátím úplně na začátek k té krátkodobé pěstounské péči. Ty jsi říkal, že když ty děti jsou umístěny v kojeneckém ústavu, jak se tomu říká, tomu to není kojenecký ústav. Tady u nás se to přejmenovalo na dětské centrum, ale takže, obecně kojenecké ústavy. Takže v tom kojeneckém ústavu těm dětem jako opravdu hodně věcí chybí a když třeba jsou rok, dva v tom kojeňáku a potom si je teprve bere dlouhodobý pěstoun, takže oni jsou vlastně trošku zanedbaní. V čem? Vlastně tady to je docela složitá debata, já se pokusím to nějak hodně zjednodušit. Zjistilo se, že v prvním roce života ten dětský mozek je taková otevřená soustava, která potřebuje různé podmínky k tomu, aby se vytvářely třeba spoje mezi těma buňkama, ať už to jsou neuronální spoje nebo synapse, říkáme tomu synaptické zahušťování. Ten mozek se vysloveně zahušťuje. A aby se tohle dělo správně, dětský mozek potřebuje oxytocin, což je hormon, kterému se někdy říká hormon lásky, mazlení, věrnosti. A je to opravdu hormon, který nejvíce vzniká jak ze sociální interakce, příznivé, že nám někdo milé, že se nám někdo usmívá, ale hlavně dotykem. A opravdu, když to dítě je u té maminky, ať už náhradní nebo biologické, a je tam teda opravdu ten individuální kontakt, to mazlení a všechno tohle, usínání společně a tak dále, ten mozek se, když tak řeknu, koupe v tom oxytocinu a správně se rozvíjí. Pokud ale to dítě se nachází v situaci, kdy je o něj pečováno třeba kolektivně, jako je v tom vlastně kojeneckém ústavu, kdy si s ním nikdo nehraje, nemazlí, hezky na něj nemluví, nezpívá mu a tak dále, tak to dítě třeba první věc je, že přestane plakat. Dneska už podle výzkumu víme, že v tom mozku se tam potom je hodně jiných hormonů, třeba právě kortizol, což je stresový hormon, a ten působí úplně obráceně. Ten vlastně kortizol je takový zastavovač vývoje. Jo, je to takový hormon přežití, kdy prostě nemám podmínky k tomu, abych se rozvíjel, takže zastavím to, co je nutný, je to taky krizový manažer a jde mi o to přežít. Takže dítě přestane plakat, protože tím nikoho nepřivolá, nemá to smysl, ale přestane se námi vyvíjet. Vývoj toho mozku se zpomalí se řečový vývoj, zpomalí se motor. Vývoj. Samozřejmě to jsou všechno věci, které jsou vratné, dají se potom dohnat, ale čím dříve se to dítě dostane do individuální péče lásky plné, tím lépe pro to dítě. Zase úplně odbočím, existují organizace, které zajišťují nějaký servis, částečnou kontrolu toho, jak to pěstounství probíhá. Říká se tomu konkrétně? Doprovázející organizace. Doprovázející organizace. A na ty se zeptám, ty za chvilku vysvětlíš, co dělají, ale ano, jak jste spokojeni? Vy určitě taky musíte s někým spolupracovat, být v kontaktu, tak jak to funguje? Já nevím, asi celoživotně jsme takový neproblémový, tím bych možná začal pozitivně naladěný a víme, jakože co tam dáte, to se vám od lidí vrátí, takže to možná tím bych začal, čím se jako nechválím, ale tím, že jako já nemám problémy nikdy s nikým, možná taky ne, ale nám prostě ta valika, my jsme u valiky, teda se to může takhle říct asi, jo. Určitě. A prostě to je v podstatě společnost bezproblémová, tam všechno, my vlastně v podstatě nic nepotřebujeme, kdykoliv jsme cokoliv potřebovali, tak vlastně nám vždycky vyšli vstříc, je to empatický, tam v podstatě školení zajímavý, pobyty pěkný, jo, jednání s nima, co se týče právních nějakých věcí, my se vlastně jsme se teda jednou na jejich půdě setkali s tou biologickou matkou, že všechno zařídějí a vlastně ten kontakt přesně probíhá, ty biologické rodiče v podstatě s tím zájmem se obrátí na ně a oni vlastně kontaktují nás. Takže oni jsou vlastně takovým prostředníkem. Co to teda je? Jak bychom to popsali a zarámovali? No, jsou to neziskové organizace, které vlastně jsou v síti sociálních služeb, třeba v našem kraji. Teď si nevím, jestli jich je tady 7 nebo 12, já stejně jsem jistý, jich tady teda větší množství a v zásadě ten pěstoun si může vybrat, se kterou to organizací bude spolupracovat. Předpokládám, že 3,5 letá dvojčátka asi taky pěkně zlobí, že? No, jako 3,5 letá dvojčátka. Těm je jedno, jestli, jako jak to vlastně je, ale... No, když jste potom nastavený na to, že to přijmete takhle a v podstatě je to vlastně tom, na to se musíte připravit, že to nemůžete do toho skočit, jako my jsme do toho skočili, ale jako žena, to je matka prostě od přírody, to je v podstatě jako
to je již... Ta se proto narodila. No, určitě. To je prostě poslání každého člověka, tady je nějaký, že jo, ona to má, vychovala skvěle ty naše první děti, takže není, z mý strany nebyl žádná obava tady tohle, to prostě, že bychom nezvládli. Samozřejmě ten věk už máme, že jo, nějaký starosti chodí, to je jasný, ale jinak v podstatě to je spíš radost, jo. Zlobí, vyvíjí se normálně, tak má jenom. No, to je to být vy, psychicky srovnaný, říci, jo, to není moje, to je normální, běžný, a, ale přijdou situace, že jo. Děti musí trochu zlobit, nebo? No, ono, zlobení je takový zavádějící jako pojem, protože co to je, že jo? Většinou děti chtějí pozornost. A je chyba jim tu pozornost nedávat, hlavně v těch prvních letech života. Proto konec konců opět jsme zjistili, že pěstounskou péči potřebujeme, ne tu ústavní, kolektivní. A právě kvalita té pozornosti, kterou jim věnujeme, i kvantita, jo? Ono se o tom často nemluví, ale i ta kvantita je důležitá, aby jsme prostě byli k dispozici, tak opravdu těm dětem umožňuje jinak vyvíjet ten mozek. A když budu mít jako psycholog, ne jako neurolog, tak třeba vypěstovat si třeba jako důvěru, vypěstovat si sebe důvěru, protože když mě má někdo rád natolik, že mi obětuje svůj čas, tak asi jsem hodný lásky. Jo? Takže to jsou lidi třeba, kteří potom v dospělosti neudržují partnerský vztahy s někým, kdo si jich neváží. Jo? Třeba prostě umí si opravdu té lásky si váží a poznají, že je má někdo rád, protože oni se mají rádi. Jsou to, nebo si vybudují naději. Jo? Naději, že prostě má smysl s někým komunikovat, říkat mu svoje pocity, protože to někoho zajímá, a dohodnu se s někým. Jo? Takže to nejsou lidi, kteří rychle startují. Ono to souvisí vlastně se vším možným a opravdu tady ta pozornost je důležitá. A to zlobení, mám pocit, že většinou tím rodiče označují to, když vlastně už nedokážou tu pozornost těm dětem dávat a ty děti, a často ještě v kombinaci s tím, že ty děti jsou unavený, je to třeba večer, že jo, když už by měli jít spát, oni jsou přetažený takzvaně, no a potom ty děti si tu pozornost můžou získat nevhodným způsobem, můžou třeba do něčeho bouchat, nebo do rodičů bouchat, nebo do sebe, jo, a už je to zase o něčem jiným, ale pokud všechno běží tak, jak má, tak bych to asi nenazýval zlobením. Já se přiznám, já taky ne, ono to není zlobení, ono je to pak spíš v tu chvíli, kdy cítíte, že máte pocit, že to dítě zlobí, tak nezlobí to dítě, zlobí ta maminka. Je to ta únava té maminky. Jo, že prostě zjistíte, že troši ta hranice, jo, že vlastně to není, je to nepohoda ne toho dítěte, ale nepohoda toho rodiče. A v tom prostě, jako my se to vlastně pořád stále učíme, že prostě se musíme prostě zastavit a zjistit, že vlastně to dítě za to nemůže. Že to je vlastně v tu chvíli ten můj pocit, kdy já mám pocit, že to dítě zlobí, ale ono nezlobí. Ono je vlastně paradoxní situací, tak situací je hodně, ale já to nechci pro ty ostatní samozřejmě zlehčovat, že to je procházka růžovým sadem, to určitě není, takže by to měl zvážit určitě, ale jako pro lidi, kteří mají srovnaný, co je v životě nejdůležitější, tak si myslím, že to je to nejlepší, co může potkat. A ještě jedna věc, v podstatě u nás třeba to funguje tak, že my to máme na sobě vyzkoušený, tak my jsme spolu, že jo, 30 let roku už. Gratulujeme. Takže v podstatě už to máme jakoby tak natrénovaný, že když jeden naštěstí ta hranice nám nepřetejká současně. Jasně, a to je právě ten paradox, že vlastně zjistíte, jak vlastně to je zbytečný. Protože když už jeden začne třeba se roztáčet, už chytá takový ty otáčky, už takový ty ač je to taky strašně. Tak prostě tak ten druhý to vidí, ten je vlastně zrovna v klidu a vlastně řekne si, a to je prostě vlastně, a teď já něco dělám a vidím, že žena už obráceně to úplně stejně funguje. Že ten druhý vždycky přispěchá, tak vlastně ten, co se rozčuluje a vzteká a začne, už by se jal je trestat třeba nebo něco, už mu přetékají ty nervy, tak na tom druhým paradoxně vidí, jak vlastně je to zbytečný a za mě se hned srovná. Je třeba těžší na tom každá maličkost, která jmenujeme si v nějakém seriálu, já si nemůžu vzpomenout nějakou postavu, kluk to najednou zjistí malej, řekne mi to prostě, tak mě tyhle ty základní věci, které jemu docházejí, tak mě to prostě těší. My se radujeme si v maličkosti, který oni vlastně a vy nepozorujeme v tom kolektivu, my máme super, tam u nás, co bydlíme, v Ostrově tam máme komunitu takových lidí, kde je asi 8 nebo 10 dětí, kteří chodí spolu do školky, takže v podstatě je to pro ty děti další úplně parádní záležitost a vlastně oni se učí navzájem od sebe a nepozorujeme na nich vůbec, jak říkal Jakub, že vlastně není vůbec tam jako, není, vůbec nepoznáme, že by oni ani to nepoznání do další. Jasně. Byli z nějakého sociálního systému nebo tak a to si myslím, že asi tak máme. Jo, krásná slova. Ještě jste mluvil o tom a tady bych, to by možná mohlo být poslední taková věc, že člověk by si měl sakra rozmyslet, jestli do toho jde a měl by si sám zvážit svoji motivaci a mám na to, nemám na to. To je asi hodně důležitý, ne?
Já si myslím, že to je jedna z nejdůležitějších věcí, protože opravdu nejhorší, co se může stát, je, když ten pěstoun by zjistil, že na to nemá, nebo že o to čekal něco jiného a to dítě by třeba vrátil do ústavu, tak bychom vlastně k tomu prvnímu traumatu přidávali hned to druhý. Že? Takže 100% ta motivace tam musí být jasná od začátku a ty lidi, když do toho vstupují, tak by neměli mít o tom pochyby. Nebo takhle, pochyby má každý, že jo, a o toho jsme i my, aby s námi o tom diskutovali krajský úřad, OSPOD a na kurzu, jo, kde taky o tom všichni hodně mluvíme. Přátelé, tak to bylo od nás všechno. Manželé Šmídovi, Jakub Onder, no a doufáme, že to povídání pro vás bylo zajímavé. Mějte se krásně. Na shledanou.